Vítejte v Roztokách u Prahy, jsme asi 4 km od cedule Praha hlavní město v klidné rezidenční čtvrti poblíž centra města. A jsme ve třetím patře v bytě, který byl původně byty 2. Ty byly potom propojeny, byt je plně zrekonstruován, moderně vybaven, takže v současné době 90 metrů čtverečních, loďie, dvě koupelny a k tomu jedna samostatná toaleta, dva sklepy. Já myslím, že to je unikátní záležitost. Na této nemovitosti se mi zejména líbí tři věci. První, jak jsem říkal, je rekonstrukce, propojení dvou bytů. Nadčasový velmi líbivý design, téměř žádné opotřebení bytu. Druhá věc, která se mi líbí, dostupnost do Prahy za 8 minut jste na Evropské, je to asi 8 km odsud. Třetí věc, která se mi líbí, je maximální občanská vybavenost. Na dětské hřiště se díváte z okna, je tu několik relax zón, celé sídliště je zarostlé do zeleně. Já myslím, že to je skvělé místo pro bydlení, je to výborná investice. Přijďte se podívat. Roztoky u Prahy jsou lokalita, kterou není třeba blíže představovat, a nemovitost, která se tu v tuhle chvíli nabízí, je unikátní. Promeškejte příležitost a přijďte se podívat.